V dnešním videu jsem se pokusil udělat ten nejlepší texture pack na PvP. Povedlo se mi to? No to se dozvíte už za chvíli. Začneme tím, že trošičku pozměníme ironový meč. Vezmu si tady tučičku, vezmu si třeba tady tu červenou barvu a uděláme tady takový smilík. Pokusím se o to. No, úplně se to nepovedlo, ale to vůbec nevadí, ještě tomu uděláme vlasy, až to vypadá jako člověk, tak. No, to nevypadá vůbec jako člověk, no ale to je vedlejší. Tak a tímhle tím způsobem jsem udělal všechny ostatní meče. Tak a teďkom by jsem trošičku pozměnil stone, protože je to úplně hnusný, takhle klasický stone, takže bych tomu udělal prostě klasický takový smilík, bude mít prostě otevřenou pusu, vezmeme třeba modrou barvu, ať má krásný modrý očička, tak a nesmím zapomenout na nos a vlasy, takže nos bude třeba tady a vlasy uděláme tak, nice, samozřejmě musíme nějak změnit plenky, ale tomu, protože je to plenk, bych zkusil udělat plinku a udělat takový batole, chápete, že vezmu třeba i tu šedou, nebo spíš asi bílou, uděláme takhle takovou plinku menší, jo, tak a samozřejmě nesmíme zapomenout to, jakože se třeba, prostě nevydržel to a trošičku, no, jak to říct, samozřejmě musíme tomu udělat takový batolecký výraz, který asi úplně nedokážu udělat, ale no, pokusíme se. A takhle se mu bude usmívat. Vidíte, myslím, že se mi to krásně povedlo. Tak a teďkom co udělat s tímhle s tím pickaxem. Napadá mě taková menší věc, že bych prostě takhle udělal jakože krváci, jo. Prostě tady takhle krváci, někdo ho třeba postřelil. Musíme mu udělat jako smutný smajlík, že je fakt jakože smutný, že možná umře. Tak mu udělám jaký smajlíček a nesmím zapomenout na očička. Ty budou přesně jak tady, tak. Ježíš, to jsem s tím udělal, nevadí. Tak a vidíte, je to krásný krvácící pickaxe. A jdeme dál. Tady máme zlatý jablko a napadá mě taky taková jedna věc, že prostě uděláme to batole, který se trošičku pokálelo, ale uděláme to prostě obráceně, jakože z hůru nohama, jo. Tady takhle uděláme prostě plinky. Ok, tady jsem udělal něco divného, to nevadí, jakože to jsou slipy, dejme tomu. Teďko vezmeme tady zase na očička hezky. A teď nějakou pusu udělat třeba z fialový, takhle uděláme nějakou default pusu a myslím si, že to vypadá fakt pěkně. Fakt se těším, až si s tímhle s tím zahraju. Tak a tady máme tohle z toho darebáka a tomu bych udělal možná jenom nějaký smilík, mě tak napadá, jen takovou lehoučky, takhle. Je, no, úplně se to nepovedlo, to vůbec nevadí. Uděláme tady prostě takový defaultní smilík a možná tady uděláme vlasy tomu, kudrnatý vlásky, jo. Ale jenom má tady prostě plešku, ale za to ten čas pejt nemůže. Připomíná to vůbec člověka. Tak a teď tady máme kalhoty. A to určitě víte, co chci udělat, když jenom uvidíte to, že beru tuhle tu barvu. Prostě tady uděláme jako, že se pokálel. Tak a to je všechno. Ale nebo bychom mohli ještě udělat, že to trošičku stýká dolů takhle do nohavice. No možná by se měl přestat tady s tím. Tak máme tady helmu. U helmy mě napadá, že bych tady udělal jakože krváce, že dostal kamenem a ten kamen bych tam zvýraznil nějak. To je jakože krvác, jo, takhle to kape dolů úplně. A teď vezmeme šedou a uděláme takový jako kamen. Tady takhle ho někdo zasáhl, jo, tady uděláme jaký šípečky, tak. A myslím, že to vypadá úplně nádherně a zajímám, jak to bude vypadat, až to budu nosit. Potom se pokusím udělat nějakou pěknou hlínu a víte, čím já ji udělám fakt pěknou? Tímhle s tím. Vidíte? To byste určitě měli dát. Kde je ta hlína vůbec? Jo, tady je. Ok, tak to uděláme nějak takhle třeba. No, takhle třeba to tam dáme. Fakt mě zajímá, jak to bude vypadat. Půjde to vůbec uložit? Toť otázka, zkusíme to. Ano, půjde to uložit. Výborně. Kdybych trochu pozměnil tady ten bar. A vzal bych si barvu, která dlouho nebyla, což je tady ta růžová. Která na mě tak číhá. Udělal bych tady prostě tenhle smajlík. Udělal bych tenhle smajlík. Pak bych udělal ještě tenhle smajlík. A teď mi došly už nápady. Co třeba to smajlík, tenhle ten asi existuje, pak asi existuje úplně nějaký takovýhle hezký. Tak co ještě existuje, vůbec absolutně nevím, asi hodně smutný smajlík, tak. A taky existuje takový, že bude mít taky jedno očko, tak uděláme tohle z toho, takový úplně defaultní. A teď uděláme ho jako takový mrkající, tak hezky se bude usmívat. Myslím, že to vypadá fakt úplně nádherně. A já si myslím, že by to mohlo stačit a mohli bychom se vrhnout do hry a jak to bude vypadat. OK, takže jsem v Minecraftu a zatím to vypadá úplně normálně. Ale až udělám tohle a připojím se sem, tak to dopadne hodně špatně. Ale možná bychom si měli taky nastavit ten resource pack, že? To mi nedošlo. A nice, už ho tady vidím, ten můj resource pack, krásnej, nádherný, to si nevšimněte, co tam je napsaný. To je úplně jedno. OK, zatím se, jo, tamhle vidíte ty moje smajlíky tam dole, OK. Počkej, ještě něco by tady možná mělo být vidět, jestli tady někde bude nějaký stone, tak by tam měly být vidět
ty moje krásné malby, nebo možná i dřevo, ale zatím tady nic takového nevidím. OK, no ale nebudem to řešit, zahrajeme si prostě Skywars. Začala nám hra a mám sekeru, tu jsem mohl taky změnit a mám tady diamond, proč to nefunguje? Ach jo, škoda, tak pickaxe jaksi nefunguje. Mám tady, nice, ale tohle funguje, meč taky funguje, nice. OK, a co je tohle, to je stone. Počkej, tady tohle je tak. Tak jak to vypadá na mě to nejde vidět, tak to je docela skem. Jde to vidět tam tady inventáře, ale tak to vypadá docela dobře. Mám tady ten meč, který, no, nevím, co jsem s tím chtěl dělat, asi člověka předpokládám. Úplně se mi to nepovedlo. Tady mám teďkom dřevo, nice, tady mám enchantovaný meč, ten si velice nabídnu. Ukáž, dám si tohle, ale škoda, že to nejde vidět na mě, no, že to je normální. A, tak pojď hochu. OK, tady to zastavím mým kamenem. Pěkným kamenem, hochu, tak to v žádným případě. Spadni. Mám ping docela, ale... Yes, easy, hoši, easy. Já jsem tak dobrý. Mhm. Takže, ježíš, to je fakt hrozný, to je hrůzostrašný, počkej, tak já se vystavím teďkom ze dřevem, jo, to jsou ty plinky, ježíši Kriste, co to je, ale to fakt vypadá dobře, kámo. Ok, ještě si musím vzpomenout, co jsem ještě měnil, jo, helmu jsem měnil, tu jsem ještě nenašel, kdo po mně střílí, to v žádném případě, počkej, já se tady vezmu vajca z té česky, nestřílej po mně, brácho, to mi vůbec nelíbí, já už jsem PvPčko docela dlouho nehrál, takže budu v tom asi trošičku horší, no, když jsem od tím vajcem netrefil ani jednou. Mezitím, co po mě tady ten cápek střelil, jak si můžeme krásně prohlídnout tady ty krásné nádhery. Tady vidíte plinky, úplně krásný, tady vidíte stone, který je asi překvapený z něčeho, nebo nevím, co jsem tím chtěl naznačit. Ale jako fakt v tom hotbaru to vypadá dobře, ty smilíci, já nevím, jestli to je textura toho itemu nebo toho hotbaru. Ale ten pickaxe, já se možná vím, čím to bude, nebo nevím, čím to bude, proč nejde vidět pickaxe, proč vidím prostě tohle, hej, co to je, ale já to možná nebudu zdržovat, prostě skočím do voidu, čau, měj se. No asi myslím, že tohle by pro dnešní video stačilo, doufám, že se vám to líbilo, nezapomeňte like a odběr a tím čau.